Když vám řeknu, že studují kočkovité šalmy, pravděpodobně většinu z vás napadnou exotické druhy, jako jsou lev, tygr, možná gepard. Ale víte, že i zde v České republice žijou v přírodě hned dva druhy kočkovitých šalem. Jsou to rýs ostrovit a kočka divoká. Teď určitě čekáte, že z přepravky vytáhnu alespoň jejich blízce příbuznou kočku domácí. Ale zklamu vás. Živá zvířata nám nepovolili a já bych to svému kocourovi ani neudělala. Nezná to tady a byl by ve stresu. Protože i domácí kočka, stejně jako rys, ostrovit nebo kočka divoká, ví, kde je doma. Má takzvaný domovský okrsek, což je území, po kterém se pohybuje a kde nalezne všechno, co potřebuje. Náš kocour to má u nás doma, na naší zahradě, ale také na zahradě u sousedů, kde mu dávají nějaké pamlsky, anebo na louce za domy, kde je plno nor od hrabošů. Jenomže jak zjistíme, kde je doma takový rys nebo kočka divoká. To už je složitější. Jsou to zvířata, které žijí skrytě a i my, co je zkoumáme, je většinou vidíme jen velice zřídka. Navíc v případě rysa jde o zvíře, které se pohybuje na obrovském území, což potvrdil i ten náš výzkum. V případě rysího samce to může být až 600 km čtverečních, což je víc než rozloha dnešní Prahy. My tedy nemapujeme nějaký malý lesík, ale celé pohoří, celý národní park. Jak tedy na to? Dnešní moderní věda nám nabízí několik možností. Jednou z nich je tzv. satelitní telemetrie. Zvíře chytíte do pasti, pak mu na krk pověsíte sledovací zařízení a pak už stačí ho jen šmírovat. Telemetrický obojek má v sobě zabudovanou GPSku, která v předem stanovených intervalech zaměří pozici daného zvířete a pošle vám ji například formou SMS zprávy. Vy tedy sedíte někde v teple v kanceláři a přesně víte, kudy se zvíře pohybuje a na jak velkém území. Jenže má to jeden háček. Takových rysů nechytnete moc, protože jsou to hrozně inteligentní zvířata. A proto chytnout a označit můžete jenom několik málo jedinců. Ale o celé populaci se zas až tolik nedozvíte. A právě tady se ke slovu dostává takzvaná ochranářská genetika. Ochranářská proto, že studuje ohrožené druhy, a genetika, protože k tomu využívá jejich DNA. Vy určitě víte, že v každé bunce našeho těla je v jejím jádře deoxyribonukleová kyselina neboli DNA, ve které je zakódováno všechno to, jaký jsme, jak naše tělo funguje. A úplně stejně je to u zvířat, i u rysů nebo koček divokých. I v jejich buňkách se nachází jejich DNA. A úplně stejně, jak my můžeme pomocí lidské DNA identifikovat pachatele trestního činu, protože na Místěčinu zanechal své biologické stopy. Tak i rys nebo kočka, když se pohybují lesem, zanechávají po sobě biologické stopy. Co všechno to může být. Mohou to být jejich chlupy. Ale také jejich exkrementy nebo jejich moč. Všude v těchto vzorcích se nacházejí jejich bunky, tedy jejich DNA. Vzorky nazýváme neinvazivní genetické vzorky. A neinvazivní, protože je získáváme bez přímého kontaktu s daným zvířetem, bez toho, abychom ho jakkoliv stresovali. V podstatě ho vůbec nemusíme vidět. První část toho našeho výzkumu tedy probíhá v lese. Ale jestli vás napadlo, že je to nějaká romantická procházka lesem, zklamu vás. Genetické vzorky se nejlépe hledají v zimě, kdy na sněhové pokrývce můžete najít stopy těchto zvířat a ty stopy, když sledujete, tak je mnohem pravděpodobnější, že genetické vzorky naleznete. Takže představte si to. Venku kosá minus 15 a po několika hodinovém brodění se sněhem to konečně přijde. Najdete to čerstvé rysí hovínko. A tím může začít druhá část našeho výzkumu, která se odehrává v genetické laboratoři neinvazivních genetických vzorků vyizolujeme DNA daného zvířete, ale té tam není mnoho, proto ji nemůžeme analyzovat celou. My analyzujeme jenom jistá místa, místa, takzvané mikrosatelity. Mikrosatelity jsou genetické markery, které se nacházejí v tzv. genomových pouštích, to je v oblastech, které v podstatě nic nekódují. To má ale svoji výhodu. Mikrosatelity rychle mutují, protože ta změna, mutace pro daného nositele v podstatě nic neznamená. Takové mutaci u mikrosatelitu dochází asi jednou za zhruba tisíc generací. Nezdá se vám to moc, ale když to srovnáme s tím, jak mutují geny pro proteiny, kdy je to jednou za 100 000 až milion generací, tak je to opravdu hodně. No a výhodou je, že díky tomu se mikrosatelity v populaci nacházejí v různých formách, v různých mutacích, takzvaných alelách. Takže když si představíme, že tento provaz je taková rysí DNA, tak jednotlivé značky jsou na jednotlivé mikrosatelity, které analyzujeme a ty různé barvy představují různé alely. Ale vy víte, že v bunce nemáme jenom jednu kopii DNA. My tam máme dvě. Jednu, kterou jsme zdědili od matky a druhou, kterou máme od svého otce. A proto každý ten mikrosatelit se u daného jedince vždycky nachází ve dvou alelách. Ty alely mohou být stejné anebo mohou být různé. Takže když si představíme, že v populaci máme nějaký mikrosatelit, který se nachází ve čtyřech alelách a ty alely si označíme barvami žlutou, zelenou, modrou a červenou tak u daného jedince se může vyskytnout jedna z těchto deseti možných kombinací. My ale neanalizujeme jeden mikrosatelit. My jich analyzujeme dvacet možná 25 a i těch alel tam bývá víc. Tím nám počet možných kombinací exponenciálně roste a ta kombinace všech dvojic alel u všech námi sledovaných mikrosatelitů je pro daného jedince naprosto unikátní. Nazýváme ji genotyp a můžeme říct, že je to taky genetický otisk prstu toho daného jedince. No a teď už je to snadné. Nalezené genetické vzorky za pomoci genotypu přiřadíme jednotlivým jedincům. A tak zjistíme, kolik těch zvířat na daném území žije, ale nejenom to. My jdeme i dál. My zjistíme, kolik je tam samců a samic, jaké jsou mezi nimi příbuzenské vztahy a protože ty vzorky jsme nalezli na různých místech v rámci toho lesa, tak zjistíme i to území, po kterém se ten, který jedinec pohybuje, tedy kde je doma. No a proč to všechno děláme? Ochranářská genetika nám pomáhá proniknout do tajů života těchto skrytě žijících a vzácných zvířat, abychom je poznali, věděli, co potřebují a co je ohrožuje, a mohli je tak lépe chránit. Abychom zabránili tomu, že je člověk opětovně na našem území vyhubí, jak se mu to v nedávné minulosti už jednou podařilo. Protože jenom les, ve kterém jsou divoké šalmy, je zdravý les a je tou pravou divočinou. Já už ale budu muset běžet za tou svou domácí, někdy ale docela divokou, kočkovitou šelmou, protože, znáte to, prázdná miska a já dostanu vyhubováno, kde jsem tak dlouho byla. Ale ať je to jak chce, náš kocor má u nás domov už 18. rokem a bylo by fajn, kdybychom takový domov ponechali i pro ty jeho divoce žijící příbuzné.